Cože? Kdyby to spetka, ne? Jo, bajo, bajo. Já si přibereme jak Japonec s tou kamerou, ty vole. Hej, tady to je na znamení, nebo? Jako ten přechod. Hele, počkej, uvidím policajty fakt. Je to si hasiči, aha. Tamhle tady, ty jo. Policie tamhle, tady se někde blízko něco stalo. Mně se reže furt, nemůžu přijít na to zoom, ty vole. No to prostě nemůžu přijít. Ale tamhle zastavili tě, tam se fakt něco stalo.